Mladé závodníky přišel při slavnostním nástupu pozdravit starosta města Petr Hájek. Celkově se závodu zúčastnilo 55 pětičlenných lídek z okresů Ústí nad Orlicí, Svitavy a Rychnov nad Kněžnou. Z toho mladší kategorie čítala 27 družstev, starší 28. Nejdříve na trati dlouhou 2,5 kilometru vyběhli mladší žáci. Čekala na ně šestice stanovišť, v rámci kterých poměřovali své síly například ve střelbě, požární ochraně či první pomoci. Stejný počet disciplín byl připraven i pro jejich starší kolegy, kteří na rozdíl od těch mladších museli odběhnout o kilometr delší trasu. V mladší kategorii si nejlépe vedla domácí hlídka Černovír A, v té starší zvítězila Lukavice C. Opodál probíhal závod jednotlivců na 60 metrů překážek. Ten je zařazen do ligy mladých hasičů okresu Ústí nad Orlicí. Do sportovního klání se zapojilo 115 závodníků ve čtyřech kategoriích. Nejlepšími závodníky v mladší kategorii se staly Viktorie Břízová ze Žichlínku a Jan Mihulka z Bohousové. Tu starší ovládli Denisa Boháčová z Lukavice a Patrik Filip z Chocně.